Tak je to 17. ročník a z party, která se pohybuje kolem toho, tak je to 7. ročník, který děláme společně. Já si myslím, že náš závod je výjimečný tím, že tady máme hodně dětí a že se tady vyskytují běžci trošku zvučnějších jmen. To, že tady běží běžci z Kenii nebo z Etiopie, tak o tom svědčí, že je trošku výjimečný. Cílem není mít tady jenom úplně špičkové běžce, ale je to závod pro všechny, nebo je to závod pro všechny i pro špičkové běžce. Což se dneska, řekl bych, potvrdilo, protože se mi tady podařilo konečně první rok dostat českou špičku, což je Milan Kocourek z Brna, běhající za AK Kroměříž. Kdo by chtěl začít běhat, tak bych chtěl říct, že běh je velmi nenáročný sport, jak finančně, tak i na materiálně, na cokoliv. Dá se běhat kdykoliv, kdekoliv, řekl bych, v jakýchkoliv podmínkách. Myslím si, že je to dobrý sport. Je to dobrý sport, protože člověk si udrží nějakou fyzičku, dá se dělat do pozdního věku. Což se dá vyčíst tady ze startovní listiny, kde je možné vidět 70 i víceleté běžce a snad i běžkyně. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří nám tady nějakým způsobem pomohli, samozřejmě hlavně nejvíc obci, sponzorům a všem, kteří dali třeba být nějakou drobnost do tomboly, kteří si koupili nějaký lístek do tomboly, kde ty peníze, které jsme tímto způsobem utržili, jsme zase použili dál, že jsme nakoupili trička, že jsme nakoupili občerstvení, nakoupili ceny pro nejlepší znorovany. Určitě bych chtěl pozvat všechny na příští ročník, který se uskuteční již tradičně druhou sobotu v srpnu, pokud nebude nějaká změna, ale už několik let je to tento termín, tak asi to bude i příští rok, druhá sobota v srpnu 2014. Informace o našem závodě a všechny fotky, videa, výsledky, historie, kdo nás podporuje, je možné najít na našich webových stránkách www.mnrovsparsivka.cz.
Got this in the TV.